Letěli jsme přes půlnoc a letěli jsme s druhým zbytkem, nebo řekněme spíš s většinou týmu, aby jsme se připojili k ostatním. A díky tomu, že jsme letěli vlastně na Silvestra, tak jsme si trošku chtěli aspoň to užít a bohužel k tomu nedošlo, protože jsme měli silnější turbulence, ale všechno dobrý, dorazili jsme, ten let byl dlouhý, 14 hodin, je prostě 14 hodin a to pro nás, jakožto dvoumetrový chlapi, skoro všechny není úplně příjemný. Nicméně jsme dorazili, Argentina stále stejná, už jsem měl některé zprávy předtím, než jsme dojeli, ale když to člověk vidí naživo, tak to teprve pochopí. Není to úplně překvapení, jako spíš doslova nasrání. Omlouvám se za sprostá slova, ale bohužel se jim podařilo ztratit nám klíčky od auta. Kvůli tomu museli vysadit a potažmo vysklít skla. Potom se jim podařilo zničit při nájezdu na loď a sjezdu z lodi spojku na mém závodňáku. Tím pádem odešla i převodovka. Takže nemalé problémy a nakonec ještě to vyvrcholilo tím, že se jim podařilo vybít jak Toyotu, tak můj závodák. A všechno jsme dali dokupy, jak můžete vidět, auto už je naleštěný, připravený na zítřejší přejímky, ale tohle to určitě ještě budeme řešit, protože to se nemůže stávat týmu, který jezdí na Dakar 11 let. Já jsem, tak je to ostatní. Kamazu tam není málo a Kamazu nikdy není málo. Mají super zázemí, ale v porovnání aut možná budeme částečně někde jinde, ale nemyslím si, že to je tak velký skok a určitě šanci máme s ním bojovat. Ať už český zastoupení celkově na Dakaru, tak potom i jednotlivci. A to z toho udělá čas, to se dozvíme až po etapách a nechme se představit a budeme bojovat až do konce.